Elektrolýza. To je takové zvláštní slovo. Každý známe slovo elektro, protože je to od slova elektřina. A lýza není od slova lýza, jako ženského jména, to by bylo s někým i, je to s tvrdým i a je to jako nějaký rozklad. Čili elektrolýza je rozklad nějakého chemického prostředí, chemické látky pomocí elektřiny. My budeme rozkládat kuchyňskou sůl. Kuchyňská sůl, nebudu to tady celé vypisovat, NaCl je její vzorec, sůl kamena. Jestliže tu sůl kamenu rozpustíme ve vodě, tak jako ve slavné pohádce sůl nad zlato, tak nic neuvidíme. Uvidíme vodu a v té vodě neuvidíme nic. I když sůl je bílá krystalická látka, voda je bezbarvá kapalina, tak po rozpuštění soli ve vodě neuvidíme nic. My si to ale můžeme napsat, protože přece jenom něco se tam děje a je nutné si to popsat. Takže jestliže NaCl jako chlorid sodný smícháme s vodou, za chvíli si to uděláme prakticky, co se stane? První, co je, že se sůl rozpustí, to znamená bílé krystalky se nám změní v neviditelné. My ale víme, že v té vodě máme Na+, plus Cl- a plus molekuly vody. Protože ty nám takzvaně nedisociují. Tomuhle se říká disociace. Jestliže se nám NaCl rozdělí na to, z čeho vzniklo, kation sodíku a anion chloru, tak se říká, že sůl disociuje. A tyhle ty jonty jsou obklopené molekulami vody. No tak si to do té kádinky nakreslíme. Na plus, Cl minus, H2O, mohli bychom si jich nakreslit podstatně víc. Nakreslíme si jenom tři. No a teď ta elektrolýza. Teď máme roztok soli rozpuštěný ve vodě. A jak budeme dělat elektrolýzu? Zavedeme elektrický proud dovnitř. Tak si tady nakreslíme baterii. 4,5 V, my budeme mít dvě, takže budeme mít 9 V. Dáme si je takhle k sobě hezky. Tady si je spojíme. Tak. A zavedeme je do toho roztoku. Jak je tam zavedeme? Jako přes prsty, že já se zapnu do baterie a pak strčím prsty do roztoku. To jsou různé nápady dětí, co vždycky navrhují. Ale my víme, že je tam musíme zavést pomocí nějakého materiálu a tím materiálem bude tyčka, která umí kreslit na papír. Co to je za tyčku, která nám umí kreslit na papír? Tyčka z uhlíku neboli tuha. Takže takhle my ty dvě tuhy zavedeme do té nádobky. My si je tady nakreslíme. Jedna tuha, druhá tuha. A teď už v tuto chvíli jim přestaneme říkat tuhy, že to nejsou tuhy, nemáme výtvarku, ale budeme jim říkat slovem elektrody. Elektroda. Z uhlíku. Co máme na bateriích za značky? My tam máme mínus a plus. Protože baterie nám dávají stejnosměrný proud, takže kratší je plus, delší je mínus, plus a mínus. To je naše elektřina. A my tu naši elektřinu připojíme drátem, na konci bude mít krokodýly, k těm našim, ježiš, jak to tady mám udělat, musím jet přes celou tabuli, těm našim elektrodám. Takže co máme tady? Plus. Co máme tady? Mínus. Co máme uvnitř? Roztok rozpuštěné soli. Elektrodami zavádíme elektrický proud do roztoku a tomu roztoku už nebudeme říkat rozpuštěná sůl, ale budeme mu říkat elektrolyt. Takže všecko elektro. Elektrody na zavedení elektřiny do elektrolitu. A pozor, to nekončí. Ta nádoba se jmenuje elektrolyzér. Jak jednoduché. Elektrolyzér. A probíhá nám tam děj, který se jmenuje elektrolýza. No tak teď opustíme teorii a pustíme se do toho a potom se zase vrátíme do té teorie, abychom si vysvětlili, co se tam děje. Naše kádinka, náš elektrolyzér. Voda, dáme si ji tam asi 150, přiměřeně, tak máme. Pak si tam nasypeme sůl, kuchyňskou neboli kamenou, šup, jedna lžička.
Druhá lžička a sůl teď rozpustíme. Rozpouštění podpoříme mícháním skleněným míchadlem. Takže sůl se nám rozpouští, máme pokojovou teplotu, rozpustnost soli je poměrně vysoká, takže sůl se nám ve vodě dost rychle rozpustí. Takže nic neuvidíme a jenom víme, to už jsme se vzdělali, že tam máme molekuly vody a mezi nimi ionty sodíku, ty jsou kladné, čili se jim říká kationty, a ionty chloru, ty jsou záporné a těm se říká anionty. Máme připraveno. Potřebujeme vložit ty uhlíkové elektrody, takže bychom je tam takhle mohli dát, oni se nám různě budou dotýkat, to ne. Máme na to takové udělátko, máme takové hezké víčko a do víčka zastrčíme připravených otvorů dvě uhlíkové elektrody, šup, a máme je tam. Co teď dál? Baterie. Máme zde 2x 4,5 V. Spojíme si je do série, to znamená, aby se nám sečetlo napětí. Tak, vezmeme si červený a černý drát a elektronici nám vymysleli docela takovou dobrou mnemotechnickou pomůcku, že červená je vždycky plus, černá je vždycky minus a to, když dodržím, tak už se potom nemusím dívat, kde mám plus a kde mám minus a jenom se podívám, kde je červená a kde je černá. Protože to je docela rozhodující, který uhlík bude mít plus a který bude mít mínus. A teď, když to připnu na ty elektrody, připnu černou mínusovou elektrodu, která se jmenuje katoda, za chvilku si to vysvětlíme, ještě se nám nic neděje, a teď připnu tu druhou anodu a už se nám děje. Teda děje. Děje se nám. Takže podíváme-li se do roztoku, najednou vidíme, že nám u obou elektrod vznikají bublinky, a to tak, že u elektrody záporné nám vznikají bublinky velice rychle a jsou to bublinky velice malé, utíkají nám rychle na hladinu a pryč z roztoku, to je rychlost. A vedle, u elektrody, která má kladný náboj, nám utíkají bublinky, které jsou velké, pomalé, líné. A když to nadzvedneme, fuj, tak to smrdí bazénem. Takže máme roztok soli, ale my už nemáme roztok soli. Nám už se tam něco mění, něco nám tam vzniká. A sol je tam méně a méně a více je tam našeho nebo našich produktů reakce. No a teď, protože jsme chemici, tak si můžeme pomoci různými chemickými látkami, abychom se dozvěděli, co tam vlastně máme a co se nám tam děje. Takže já si takhle nadzvednu víčko, pošlu tam bezbarvou kapalinu, to je vidět, že tahle ta kapalina je bezbarvá, ale když jsem ji stříkla do toho našeho elektrolitu, tak on se zabarvil fialově, růžovo-fialově. A co to vlastně znamená? My jsme dokázali, že něco nám v tom našem roztoku vzniklo. A teďka si to tady musíme popsat rovnicemi, protože chemie je bohužel a bohu dík o vzorečcích a o rovnicích. RaCl, sůl, to jsme si už řekli, se nám rozdělila na ionty. Sodíkové kladné a chloridové záporné. Ty jsme měli v tom roztoku. A co se s nimi tedy dělo, když jsme najednou, když jsme zapojili elektrolýzu, viděli bublinky. To jsme viděli bublinky sodíku, bublinky chloru. Co? No dáme tomu tedy ten správný řád. Začneme tím chlorem. Chloridové anionty mají záporný náboj. Ale toho záporného náboje se ten chloridový aniont v jednu chvíli zbaví. Kdy? No když doputuje k elektrodě, která má opačný náboj, kladný. To znamená, že chlor nám doputoval k elektrodě, která měla kladný náboj, odevzdal tam elektron a stal se z něj atomární chlor. Ale ten, protože je plyn,
nemůže existovat, najde si druhý atomární chlor a vytvoří s ním Cl2, to znamená molekulu. A my vidíme velkou bublinku, která smrdí a vybublává nám z toho roztoku. No jo, ale chemie ctí matematiku, to znamená, že my musíme se tady poprat nějak s těmi dvojkami, abychom měli i ty dvojky vlevo. Napravo máme dva atomy chloru v molekule, vlevo máme jenom jeden, no tak si ho vynásobíme dvojkou, uvolní nám dva elektrony a vzniká nám tedy molekula chloru. A aby to bylo všechno správně, tak nám to vzniká na elektrodě, která přitahuje chloridové anionty, čili se jmenuje anoda. A my víme, že byla červená, byl na ní červený krokodýl, to znamená, že měla kladný náboj. Co se dělo u té druhé elektrody, která měla na sobě záporný náboj a byla tudíž katodou, protože takhle nám to asi Japonci kato nějaký nám to tak vymyslel. Ne, to je fórek. Chloridový, teda sodíkový kation nám připutoval ke katodě a protože on je kladný, tak mu jeden elektron chybí, tak potřebuje přijmout jeden elektron, což se mu nabízí, protože tomu ta uhlíková elektroda dává ty elektrony. Ale pak je tam ještě kolem voda, já ji takhle musím udělat menší, aby se mi tam vůbec vešla. Takže sodíkový kation nám přijme elektron, ale nestane se z něj atomární sodík, ale jenom na chviličku, na strašně malilinkatou. Okamžitě se rozhlídne, že má kolem sebe spoustu molekul vody. A protože sodík je reaktivní prvek, který když se dostane k vodě, tak reaguje, bouchá, tak on si z té vody vytrhne, co potřebuje, tím je OH skupina a s tou se sloučí. Takže sodík nám tam nezůstane, ale okamžitě vytvoří sloučeninu, hydroxid sodný. A co nám tam ještě dál se projeví? No, že vodík, který zůstane ve vodě, tak tam nebude jenom tak stát, ale vytvoří nám molekulu vodíku. To jsou ty bublinky rychlé vodíku, které nám u téhle elektrody utíkaly z nádobky pryč. Takže molekuly vodíku, rozpuštěný hydroxid sodný ve vodě. No a zase nám to nějak nesedí. Musíme tedy přidat vodu, přidat sodík, přidat elektrony. A já se do toho teďka zamotávám. Ne. Dvě. A máme to dobře. Takže dva sodíky si vezmou dva elektrony s dvěma molekulami vody, vytvoří molekulu vodíku a dvě molekuly NaOH. Takhle složitě vypadá to jednoduché, co jsme viděli při tom, když jsme elektrolyzovali, ale ono to vlastně vůbec složité není. Je to děj, který je velice důležitý, protože z kuchyňské soli, tak prach obyčejné látky by se dalo říci, když ji rozpustíme ve vodě a zavedeme do ní elektrický proud, tak dostaneme tři poměrně strategické suroviny. Já si je takhle tady červeně zakroužkuju. Hydroxid sodný, který je důležitou chemickou látkou, používá se v řadě technologií, kde potřebujeme mít zásadité prostředí, takže takhle se vyrábí. Pak dostáváme vodík molekulární, který má také své využití, a chlor. Takže elektrolýzu chloridu sodného, technologická záležitost, vyrábíme tři látky a nám to slouží ve výuce, abychom si pohráli trošičku s elektřinou, s nějakými chemickými látkami a malinko se ponořili do toho, jak je důležité umět značky prvků, jak je důležité umět tvořit vzorce a dávat z nich dohromady ty rovnice. Není to kvůli tomu, že to chce chemikář, ale kvůli tomu, že to po nás chce život. To je elektrolýza chloridu sodného, ale potom ještě je řada procesů, které elektrolýzu využívají a my si třeba teďka tady ukážeme ještě jeden. A to je proces, kdy chceme pokovit nějaký kov nějakým lepším kovem.
Říká se mu ušlechtilejší. Hele, dostat zlatou medaili, která by byla ze železa a brzy zrezla, to asi nikdo nechce. Každý chce skutečně, aby medaile byla zlatá, bronzová, stříbrná. Chceme mít krásně chromovaná řídítka na motorce a výfuk. Nechceme mít rezatou lišku místo toho zrzavé olupující se železo. A tohle jsou technologie, kdy na to prach z prosté železo naneseme jiný kov. Říká se jim galvanizace. A provádějí se tak, že máme zase nějakou nádobu, zase samozřejmě nějaký elektrolyzér, do něj vpravíme roztok, ale teď jaký roztok? Roztok, který obsahuje rozpuštěné látky chemické, konkrétně kationty, toho kovu, kterým chceme pokovovat. Takže my chceme pokovovat železo. Železo máme zde. Železná lžička, kterou chceme pokovit ušlechtilým kovem, a my ten kov máme tady vevnitř. Ten roztok je modrý, takže modrá skalice. Tak, ponoříme si lžičku, připravíme si elektřinu, zase, jako to bylo při elektrolýze chloridu sodného, takže 9 voltů. No a teď by se nám na tu lžičku mohlo začít chytat ta měď. Vidíme, že se nám nic neděje. Měď sice v roztoku máme, ale nemáme elektřinu zavedenou. A hlavně ještě nám tam něco chybí. Tak. Tohle nám tam chybí. Tohle je drát. Drát z mědi, obyčejný, když se oholí bužírka z něj, je to drát, který vede ve zdi, který, když sem ponoříme a zavedeme na něj elektřinu, tak ku podivu ten drát se nám začne rozpouštět. Tady vidíme, jak je krásně lesklý, to znamená, že je rozpuštěný ten povrch, je tam pod tím čistá měď. Ty kationty mědi nám budou přecházet dovnitř do té modré skalice, budou ji obohacovat, protože ona se na druhé straně zase ochuzuje o tu měď. Protože ta měď nám musí končit na té lžičce. Lžička, drát a teď připojit správně krokodýly. Černý je minus, červený je plus. Co dáme kam? Když dáme minus na lžičku, co se bude dít? Dáme minus na lžičku. No dáme-li minus na lžičku, ke lžičce budou putovat plusy. A které plusy tady máme v roztoku? Plusy mědi. Cu2+. Takže to je dobře. Na lžičce by nám končila měď. A teďka tuhle tu plusovou elektrodu dáme na drát a způsobíme co? Že začneme rozpouštět tu měď. No a dáme tomu nějaký čas. Ono není nic vidět, protože roztok je modrý. Co děláme? Pokovujeme železo mědí. Tady se nám rozpouští měď a tady já se dovolím podívat. Ha, je to tam. Vidíte? Oranžový povlak na té kovové lžičce. Takhle rychle to běží. Takhle rychle se nám chytají měďnaté kationty na tu lžičku ze železa. A probíhá nám proces, jak už jsme si řekli, jmenuje se galvanizace. Jeden kov pokrýváme jiným kovem. Ten kov tam zůstane, jako kdyby byl přilepený, nejde sundat, leda mechanicky nějak odřít, něčím osmírkovat, ale je to pasivace toho původního kovu u železa, to znamená, že nám železo se pokryje mědí a nebude nám rezavět. Takže tady nám poběží elektrolýza po kovení a my se můžeme podívat, jak vypadá ta lžička, když ji pokovujeme třeba půl hodiny. Takže takhle krásně se nám pokovila lžička ze zhora, ze spoda. Vidíme silnou vrstvu mědi na té lžičce, která tam skutečně zůstane. Já ji takhle těmi prsty nemůžu sundat. Kdybych si vzala smírkový papír a vyvinula nějaké větší úsilí, tak tu měď samozřejmě mechanicky po nějaké době oškrábu. Bylo toho hodně. Elektrolýza není žádná brnkačka, ale když se k tomu přidá mozek, zamyslíme se nad tím, soustředíme se na to, tak se můžeme naučit spoustu, nebo co naučit, pochopit spoustu důležitých jevů, které se kolem nás dějí. Takže až se podíváte na, říkám, řídítka od kola, řídítka od motorky, výfuk a budou se krásně lesknout, tak vězte,
že jsou pokryté chromem a ta technologie se jmenuje galvanizace. Takže tohle je pokus, kdy jsme pronikli do tajů procesu, kterému se říká galvanizace, to znamená, jak jeden kov pokrý druhým kovem. Je to úžasné, protože když to budete umět, můžete si doma sami vyrobit svoji medaili, zlatou, stříbrnou, bronz se dělá jinak. A nemusíte jezdit nikam si tu medaili vybojovat, ostatně teď, když je koronavirus. Takže vyrábějte svoje vlastní.